To, co říkal Kuba, dneska nebudeme mít ještě kázání o modlitbě, budeme mít jiné, protože, a já vám vysvětlím proč, no, abyste věděli, proč to o modlitbě. Příští víkend je Broadfest, což je takový sjezd nebo sraz mládeže v církvi bratrské, kde bude asi 800 nebo 1000 mladých lidí. A oni mě poprosili, jestli bych tam něco říkal. Tak já jsem říkal, že jo, a to téma je milost, kterém chtějí, abych mluvil. A tak já už, protože to je taková velká věc, tak už o tom asi dva týdny přemýšlím a říkám si, že by byla škoda o tom s váma nemluvit. Takže Petr mi dovolil, že nemusím být o modlitbě, ale můžu být o milosti. A problém je, že jak o tom furt přemýšlím, tak se mi to zdá být jako čím dál tím složitější. Ale takže uvidíme, co z toho vyleze. Nicméně je to taková zajímavá věc, že já jsem přemýšlel o tom, proč vlastně tady. Přestože říkáme, že milost je taková nejdůležitější věc jako v církvi vlastně pro nás, pro křesťany, pro protestanty, je to prostě ta největší věc. A máme s tím takový problém. A přináší to spoustu jako nejasností. Když, já nevím, kdybychom se vás zeptal, co to je milost, jestli byste jako věděli, jestli jsme byli schopni odpovědět. A mně se zdá, že jeden z důvodů je, že my dneska nevíme úplně, jak věci fungují a proč jsou tak, jak jsou. My jsme měli minulý víkend takovou víkendovku s Olomoučákama, kousek pod Hostýnem a jeden kluk, který je nový v Olomouci a on studuje doktorát z fyziky, takže to je takový jako velmi chytrý člověk, tak dostal za úkol, aby zorganizoval výlet. My jsme měli dva výlety, jeden byl pro rodiny, takový jakože no, tady asi na Vsetně my jsme tomu neříkali výlet, takže jdete kolem baráku s kočárkem, ale tam se tomu říká výlet. A pak byl takový jako delší výlet, jo, což by se tady dalo nazvat, že jdete do obchodu, ale tam to byla cesta na Hostýn. Jako, jo. A tak on zorganizoval tu cestu na Hostýn a zorganizoval jako naprosto perfektně. Jo. Věděl prostě, kde máme zaparkovat, protože samozřejmě na výlet se musí jet autem, že jo. A pak kde máme jako jít, jo. Ten jediný problém, takže to probíhalo tak, že my jsme prostě přijeli na to parkoviště a teďka vylezli jsme z toho auta, on vytáhl mobil. A teďka ty si našel mapy, mapy.cz, že mají takové ty turistické mapy. A teďka takhle chodil a říkal, tak půjdeme tady. Tady půjdeme. A jsme šli a já mu říkám, hele, ale já myslím jako stejně jako na druhou stranu. A říkám, myslíš, počkej, ukáž? Jo, vlastně jo. A já jsem říkal, to je divné, jako, jak je to možné. A já jsem zjistil jednu věc, že on vůbec jako nevěděl. Věc, kterou já vím, který nejsem jako vůbec žádný turista. Že když jdete jako na turistický výlet, tak na těch stromech jsou takové ty značky. A že podle nich poznáte normálně, kam máte jít. Jo. A on to vůbec nevěděl. Mně to došlo až v momentě, kdy jsme jako, asi čtyřikrát za tu cestu na ten Hostýn, což bylo jako, že jdete po rovné cestě asfaltové až nahoru, jako skoro v podstatě. Tak asi čtyřikrát chtěl odbočit špatně, jako jo. A to bylo až tak, že prostě jsme přišli, teď je tam ta šipka, že jo, teď je tam ten ukazatel s tou šipkou a modrá doleva a on jde doprava. A říkám, jak je to jako možné? A on prostě nevěděl, že to je okno. A to je ono, že my nevíme, jak věci fungují, nebo proč věci fungují. Máme telefony a já nevím, pro mě to je kouzlo, jako, jo, dneska zase. To prostě to funguje, jak vy točíte číslo a mluvíte s někým v Americe, nebo ani nemusíte vytáčet číslo, ale jak to funguje, já nevím. Jo. Já jsem si vzpomínám, že jsem si kdysi pokoušel vyměnit baterku v jednom telefonu a to ještě nebylo tak chytrý, jak tenhle. Jako. A to trvalo asi 3 hodiny s nějakým YouTube videem, kde ten Borec to zvládl za 2 minuty, ale mě to trvalo 3 hodiny to udělat. Jo. My prostě nevíme, jak to funguje, my nevíme, jak fungují auta. Možná ještě jste někteří si spravovali svoje staré Škodovky kdysi, tady si dělal Ondře, co jste tím dělal, Žigulíka. Spravovali jste si svoje auta dneska, jako to otevřete a nic, že jo, musíte to připojit na počítač, aby vám to řeklo, co s tím je špatně. Jako. A zjistit, že máte pichlou gumu třeba, ale není to tak jednoduché, my nevíme, proč věci fungují tak, jak fungují. A protože jim nerozumíme, tak možná často špatně docházíme ke špatným závěrům. A stejně je to s křesťanstvím. Že o čem je křesťanská víra? O čemu věříme jako křesťané? My věříme tomu, že Bůh stvořil člověka proto, aby jsme žili s Bohem. To byl ten smysl, aby jsme žili s ním. A my jsme řekli, že chceme být sami sobě Bohem, že žádného Boha nepotřebujeme, že jsme jako
že si vystačíme sami bez něj. A celý příběh Bible a dějin je o tom, jak Bůh usiluje o to, aby získal člověka zpátky, protože člověk bez Boha nemá šanci. Člověk bez Boha je mrtvý, i když žije. A není, v tom příběhu to není popsané tak, že Bůh jenom tak nějak mávne rukou, jakože dobře, tak byste teda lidi udělali nějaké chyby, ale tak pojďme to smazat a začneme znovu. Tak to tam není, že jo? Bůh věděl, že jediná možnost, jak zachránit člověka, je, že za něj zaplatí dluh, který měl. A ten dluh zaplatil tak, že poslal svého syna, aby zemřel, aby položil svůj život za nás. A tím, že zaplatil tenhle dluh, tak nám otevřel možnost se vrátit zpátky k Bohu. To je to, čemu věříme jako křesťané. Ale když se bavíme o milosti, tak často zní takové věci, jako že Bůh odpouští a Bůh je láska a Bůh se nedívá na ty špatné věci, které děláme. Ono to je nakonec pravda, že když nám Bůh odpustí, ale proč nám odpustí? A proč nám vůbec může odpustit? A o tom budeme dneska mluvit. Já bych chtěl přečíst jeden takový příběh nebo podobenství, které říká Ježíš, je v Matoušově evangeliu ve 20. kapitole. Kde právě Ježíš mluví o milosti. A říká, nebeské království je podobné hospodáři, který vyšel za svítání, aby najal dělníky na svou vinici. Domluvil se s dělníky na denáru za den a poslal je na svou vinici. Když vyšel okolo 9. hodiny, uviděl jiné, jak stojí na tržišti a zahalej. A tak jim řekl, jděte i vy na mou vinici, dám vám spravedlivou odměnu. A tak šli v poledne a kolem 3. odpoledne vyšel znovu a udělal to též. Když pak vyšel kolem 5. odpoledne, našel jiné, jak tam postávají, a tak jim řekl, proč tu stojíte a celý den zahalíte? Nikdo nás nenajal, odpověděli mu. Řekl jim tedy, jděte i vy na mou vinici. Ještě to musím pokračovat. Večer řekl pán vinice svému správci. Zavolí dělníky a vyplatí mu mzdu. Počínaje od posledních až po první. Přišli tedy ti najatí kolem 5. odpoledne a dostali každý po 1 denáru. Když přišli na řadu ti první, mysleli si, že dostanou víc, ale i oni dostali každý po 1 denáru. A když ho dostali, začali reptat na hospodáře. Tihle poslední pracovali 1 hodinu a ty si je postavil naroveň nám, kteří jsme tu horku dřeli celý den. On však jednomu z nich odpověděl, příteli, já ti nekřivdím. Nedomluvil se se mnou na denáru. Vezmi si, co ti patří a běž, já ale chci dát tomu poslednímu stejně jako tobě. Nesmím si snad dělat se svým, co chci? A nebo snad kvůli mé štědrosti trpíš závistí? Tak budou poslední první a první poslední. Takže to je ten příběh, o kterém budeme dneska mluvit. A ten příběh už ze začátku nás provokuje. Protože, a myslím si, že to tak je, že když ho posloucháme, tak rozumíme tomu naštvanému dělníkovi v tom příběhu. Který prostě dostane, tam celý den maká, že a dostane stejně jako ten poslední, který tam prostě hodinu se nestihl ani převléct pomalu, jako jo, a dostal vlastně tu výplatu úplně stejně. A to je ta skandální věc na křesťanství a na tom, když mluvíme o milosti, že milost si skutečně nemůžeme zasloužit, ona je skutečně zadarmo. A to je mnohem radikálnější, než si jsme ochotní jako připustit, že to je skutečně zadarmo pro nás. My často v církvi mluvíme o tom, ano, Bůh nás jako zachránil zadarmo, Bůh nás zachránil ze své milosti, ale já myslím, že v praxi, když o tom mluvíme a to, jak se chováme, tak mi připomnělo jednu takovou situaci, kterou jsme zažili tady, když jsem chodil na Vsetíně do posilovny, tak my jsme tam vždycky měli takové debaty jako s chlapama potom. A jednu takovou debatu jsme měli, když byla tady ta uprchlická krize, jak ti všichni uprchlíci sedmali do Evropy, že jo? A to vždycky byla sranda, protože všichni o tom chtěli diskutovat. A oni všichni věděli, že oni všichni říkali, ty jsi farář, že ty musíš mít rád ty uprchlíky, no? To máš blbé. Tak jsme se to vždycky bavili. A vždycky ta diskuse šla stejným směrem. Oni říkali, my chceme těm lidem pomoct. My jsme pro to, aby tady byli. Ale. A pak to začalo. Jako. A pak začali jakoby jmenovat důvody, nebo podmínky, za jakých jim chtějí pomoct. Jo? A říkali, no, my jim chceme pomoct. Když jako přijdou ze země, kde je teda válka, dobře, tak tam je válka. Jako. Musí požádat o azyl samozřejmě. Nesmí mít jako chytré telefony, že? Protože přece nemůžu mít chytré telefony, když chtějí se stěhovat do Evropy.
Nesmí to být muslimové, jako, jo? Musí to být křesťanům pomůžeme, muslimům nepomůžeme. A teďka začal prostě vyjmenovat 20 věcí, za jakých jsou ochotní jim jako pomoct. A pak jsme teda došli na závěr k tomu, že takový uprchlík neexistuje. Jako mezi těma x milionama těch uprchlíků žádný takový není, který by splňoval všechny ty podmínky toho, aby oni jako byli ochotní říct ano tomuto člověku, teda jsme schopni pomoct. Protože splňuje všechny naše podmínky. A mi se zdá, že máme podobný pohled v církvi. Milost ano, ale musíme si ji jaksi zasloužit, nebo musíme být ti správní lidé. Milost ano, ale vlastně se musíme snažit, abychom ji získali. Snaha, to je to důležité. Když se někdo snaží, tak samozřejmě my mu rádi vyjdeme vstříc. Má právo na milost, ale když někdo nechce, nebo nemůže, nebo se nesnaží dost, tak jak my si představujeme, tak je to horší. Já jsem přemýšlel, jak to poznáme ve svém životě, nebo i mezi sebou, jak se díváme na milost. A přemýšlel jsem o různých situacích. Řekli jste někdy větu, já nechápu, jak mohl něco takového udělat. Já chápu, čím jsem starší a čím víc s lidma mluvím, tak já chápu, jak lidé můžou dělat různé věci. Mnohem víc, než jsem chápal dřív. Jsme tvrdí lidé. Když má někdo s něčím problém, tak naše odpověď je, musíš se víc snažit. To je ta cesta. Veškeré lidské problémy jsou problémy vůle. My se málo snažíme. Řešení je víc zabrat. Víc makat, víc se snažit, lépe se zorganizovat. To vyřeší naše problémy. Máme problém odpustit, když nám někdo něco udělá, nebo než kvůli, když to udělá znovu opakovaně. Když nás někdo zklame, tak ho odepíšeme. Nedáváme lidem druhé šance. Chceme, aby všechno bylo fér. Chceme, aby se všichni snažili stejně jako já. Chceme, aby všichni byli stejně schopní jako já. Když někomu něco nejde, tak jako mě, tak je s ním něco špatně. A já si myslím, že to je mezi námi velmi časté. Když jsme schopní lidé, jsme vzdělaní lidé, lidé, kteří vyrostli často v dobrých rodinách, kterým se rodiče věnovali, kteří do nás vtiskli jakousi vůli něco dokázat v životě. To je mnoho z nás. My chceme, aby každý dělník dostal mzdu podle toho, kolik hodin odpracoval. To je přece fér. Pracoval si celý den, dostaneš denár. Pracoval si půl dne, dostaneš půl denáru. Tak to je. Nechceme, aby ten, který pracoval hodinu, dostal denár. A my jsme schopni ještě přijmout lidi, kteří poprvé jako hledají cestu k Pánu Bohu mezi nás a říct, jo, tak Pán Bůh ti všechno odpustí. Ale co lidé, kteří jsou křesťané jako 20 let, 30 let? A pořád to není ono. Pořád se to opakuje. Tam už je to mnohem větší problém. Ti už by přece měli být v pohodě, měli by mít v životě pořádek. My, většina z nás podvědomě věříme tomu, že milost je něco, co je potřeba na začátku života křesťanského a pak se musíme snažit. Pak je to na nás. Ale já jsem přesvědčený o tom, a je to vidět tady v tomto příběhu, že Bible mluví jinak, že Bible říká, že milost není fér. Že Bible, že milost nám dává mnohem víc, než si zasloužíme. Mnohem víc, než si zasloužíme. A proč to tak je? Proč vlastně takhle přemýšlíme? Proč jsme schopni takhle přemýšlet? Já si myslím, čím více jako přemýšlím o sobě a čím více bavím s lidma, že ten problém je jednoduchý. Že my si myslíme, že jsme schopni se ze svých problémů vyhrabat sami. Že hřích není takový problém, že se dá prostě vyřešit. Když se budeme trochu snažit, tak ho vyřešíme. A vzpomněl jsem si například jednoho svého kamaráda, který vám představím, on se jmenuje Mike. Bydlí v New Jersey a má strašně zajímavý příběh. Mike je gangster, nebo byl gangster prostě, takový ten, vyrůstal v Bronxu a prostě byl takový ten gangster. Pak seděl několik let a teďka má podmínku, asi 10 let prostě má podmínku. A někde tam jako mezi tím uvěřil. A ten jeho příběh je zajímavý, kromě toho, že prostě byl Mike, tak Mike byl taky kulturista. Byl Mike mladý, vypadal takto. Byl super, že? A já když jsem Mike'a poznal, tak vypadal jinak, jako jo? Tak to je ten horní obrázek, to je Mike, když jsem ho poznal já.
A Mike se asi před půl rokem rozhodl, že už, nebo oni asi vyděsili doktoři trochu, jako jo, že prostě mu řekli, že pokud bude takhle pokračovat, tak umře brzo. Takže Mike se rozhodl, že se u něco udělal. Proč byl kulturista, viděl, jak to funguje, tak naskočil na takový čtyřměsíční program a zhubnul asi 70 kilo. To je tam to bylo, jako, jo, to je po 4 měsících. A je to naprosto neuvěřitelné a mu se to povedlo. A on pokračuje dál a jako funguje mu to, říkal, že je to skvělé, že říkal, předtím byl schopný ujít 7 minut, pak jako byl hotový. A dneska běhne hodinu. Takže je to jako, je to skvělé, mu to pomohlo prostě po všech stránkách. A on udělal neuvěřitelné věci ve svém životě. Ale to, co se mu povedlo, není pravidlo. To je naprostá výjimka. Tohle to lidé normálně nedělají, tohle se jim nepovede. Většina lidí, pokud se, když se o tohle pokusí, tak se jim to v životě nepovede. Oni zhodí 5 kilo a pak přiberou 15. Tak to normálně funguje. Realita je taková, ale když se nad tím zamyslíte, že každý z nás je tohohle schopný. Jsme toho všichni schopní. To je jako to je čistá fyzika a biologie, to, co on udělal. Na tom není nic jako nadpřirozené. Ale přesto to naprostá většina lidí nedokáže. Ale my v církvi říkáme, že takhle by to by měl být standard pro každého člověka. Co děláme s lidmi, kteří z nějakého důvodu nechtějí, nemůžou, nejsou schopní? Jak přistupujeme k těmto lidem? Já jsem měl spoustu rozhovorů, mám spoustu rozhovorů s lidmi, kteří prostě říkají, já nejsem schopný, nemůžu, nevím, nechci. Teď jsem mluvil s jednou kamarádkou, která se rozvádí, má děti, prostě musí chodit do práce. Nemá žádnou pomoc, nebo naprosto minimální. A říká, já prostě už nechci, já nemůžu. Já nevím, co mám dělat. Já nechci vidět žádné lidi, prostě já jsem ráda, že jsem doma a když děcka spí, tak jsem prostě v klidu a nechci. Teď jsme seděli, začali jsme v Brně takovou skupinu pro vysokoškoláky a začali jsme s nimi dělat takovou srandovní věc, že místo toho, aby jsme si tam vždycky někdo chystali nějaký program pro ně a říkali jim, co mají v životě dělat, tak jsme se dohodli, že každý z nich si vždycky připraví na to setkání nějaký problém. Takže vždycky někdo přijde a řekne, já mám problém takový a takový a prostě nevím, co s tím mám dělat, a my po hodinu o tom diskutujeme spolu, ale dáme nějaké řešení. A je to zajímavé, jako jak lidé mluví, jo, s čím lidé přicházejí. Říkají, já nemám rád lidi, já nevím, co s tím mám dělat, já prostě nemám rád. A to řekli v podstatě všichni tam. A říkají, my jsme křesťané, my máme být rádi lidi a sloužit lidem, a já nemám rád. A já nevím, co mám dělat, já nevím, jak se mám přinutit, aby je měla. Život mi nedává smysl, prostě. To jsme diskutovali teď ve středu. My přece jako křesťané říkáme, že máme žít ten plný život, úžasný život. A mně to nedává smysl. A já nevím, co mám dělat. Já nemůžu přestat. Zkoušel jsem všechno. Nemůžu přestat. Co když někdo ví, co má dělat, co je správné, ale z nějakého důvodu to není schopný udělat? Naše odpověď je, prostě se musíš snažit. A co když ten člověk není schopný? A taková je realita. My v církvi často mluvíme o tom, jak by věci měly být. A to je dobře, my musíme mít nějaký ideál. Ale jaká je realita našich životů? Realita je taková, že hřích je mnohem větší problém. Je to mnohem větší problém se vypořádat s hříchem, než schodit 70 kilo. To je jako, hřích je takový problém, že ho nemůžeme vyřešit sami, že nejsme schopni ho vyřešit sami. Hřích je tak velký problém, že bylo potřeba, aby Bůh poslal svého syna, který se nechal obětovat místo nás. A já si myslím, že proč s tím mnoho z nás má problém, že žijeme ve světě, kde milost nepotřebujeme. Protože se nám věci daří. Protože si cíle, které jsme si stanovili, tak plníme. Protože se nám prostě daří žít takový život, jaký chceme. A samozřejmě děláme nějaké věci, se nám občas nedaří, ale tak jsou takové prkotiny, že ve srovnání s těmi ostatníma. Nebo zrovna máme období v životě, kdy se nám daří. Já nevím, jestli to znáte, prostě pár let je to všechno skvělé. A jsme na koni. A nechápeme, jak ti ostatní můžou jako na tom koni nebýt. Jsme motivovaní, snažíme se, makáme, zlepšujeme se.
tak by to přece měli být všichni, ne? Dělníci by měli být nastoupení v 6 ráno všichni, když ten hospodář přijde, aby všem všichni mohli nastoupit na pole a začít makat stejně jako já. Ale milost není fér. Ona nám dává mnohem víc, než si zasloužíme. I těm, kteří nejsou schopní. I když zrovna nejsem schopný. A to platí jak pro ty, kteří s Bohem začínají, tak pro ty, kteří s ním žijou 20-30 let. Všem. Tak si nám stydí odna ta majka. Proč se na to díváme, nebo co z toho, co z toho, jakoby, jaký je v tom problém tady v tom postoji? Problém je jednoduchý. Já jsem měl babičku, teda dvě babičky, a obě byly fantastické. Moje babičky byly nejúžasnější a oni byly úžasné v tom, že já jsem nikdy nemohl udělat nic špatně. Já si znám, pokud jste babičky, tak vaše vnoučata nemůže dělat nic špatně. Vždycky prostě, když jsem udělal něco špatně, teda už, když už náhodou jsem udělal něco špatně, ty babička to vždycky pochopila. Vždycky tak jako, tak, co už, jakože, prostě, no, taky čas, jak to je, že jo? A tak to nějak jako přešla, jo? Tak prostě nějak tak jako přešla. Prostě děcka jsou děcka, že? Co naděláte, no? Tak bude snad to lepší, že? Já si myslím, že máme pocit, že to funguje s Pánem Bohem stejně. Že Bůh je takový lehce, jako hodný a lehce senilní děda, který nám vždycky odpustí. Protože děti prostě občas zlobí. To jako zní hezky strašně, že jo? Ale má to jeden problém. Co když mu jednou dojde trpělivost? Tak jak můžeme vědět, že mu ta trpělivost nedojde? No, kdy mu dojde teda? Někdy mu dojde musí, protože i ten můj, i tam, i můj děda teda to zase nebyl tak jako, tam neprošlo skoro nic, jako, ale prostě jenom ta trpělivost to musí, že? Já už jsem zase řval na ty svoje děti, už dneska po 6. Jako, a mrzí mě to, ale prostě zase jsem neřval. Když už něco uděláte prostě po 128. jako tento týden, říkáte si, já už to nikdy neudělám, a znovu, jo? Zase jste lhali, dívali jste se na porno, záviděli jste někomu, to je jedno prostě, cokoliv. Už to děláte po 150. Kdy mu dojde trpělivost tomu dědovi? Když už řekne a dost prostě, už děkuju, fakt, já už. Je to tak, že Bůh je takový děda, senilní, který prostě s těma dětma tak jako lehce mávne rukou. A já myslím, že ne, protože zajímavý moment v tom příběhu je, že ten hospodář jim dělníkům platí. Platí jim, kolik chce, ale platí každému stejně, ale platí, něco to stojí. A tady samozřejmě narážíme na problém nějakého přirovnání, které neříká všechno. Ale to je ten problém, že jako tady je příběh o hospodáři, který přijde a dá nesmyslné peníze těm dělníkům. Ale naše otázka je, a je správná, jak to bude zítra? Bude to stejně? Můžeme se na to spolehnout? Jak to bude třetí den, čtvrtý den, jak to bude za rok? Bude to dělat každý den stejně? A nebo ne? Bibli se Bůh jako nepopisuje jako senilní děda, který mávne rukou nad našimi problémy a jde dál. Ale vlastně nikdy nevíte, že mu dojde takový. Ten obraz v Biblii je jiný. Ten obraz je jako právní nebo obchodní, že jo? Byl tu dluh, který máme a někdo ho zaplatil. A tady je strašně důležité nezjednodušovat ten křesťanský příběh. Že Bůh nám jenom tak neodpustil. Zatím je nějaký příběh. Je tu obraz soudní síně, kde přichází člověk před soud, a to jsem já, a ten člověk je shledán vinným. A já jsem shledán vinným. A je odsouzený. A v ten moment, kdy má začít platit, tak přijde někdo jiný a řekne, já to zaplatím za tebe. To je ten obraz. To není, že Bůh jenom tak odpustil. Bůh neodpustil, Bůh zaplatil. Bůh řekne vinen, je třeba zaplatit, a já zaplatím. A v tom je obrovský rozdíl. Já občas někam letím a čím dál tím víc to nemám rád, protože se mi zdá, že někdo udělal nějakou konspiraci a ty letadla pořád zmenšuje. A
A třeba když letíte někam jako dál, tak prostě vy jste namačkaní, jestli se někdy proti vy, ale třeba 10 hodin někam. A vy jste namačkaní prostě 10 hodin takhle, to je menší než v autobusu, ty sedačky, jako prostě jste tam takhle namáčklí a musíte to vydržet těch 10 hodin. A pouští vám potom filmy, tak to je dobré, ale prostě musíte tam sedět. A jednou v životě, a ještě oni dělají takovou fintu, že když vás jako nakládají do toho letadla, tak vás provedou tou první třídou. Aby vám ukázali, co je možné. Že je možné jako ležet, když letíte třeba, jako, nebo spát, nebo nějaké další možnosti. Že je možné mít pohodlí, když letíte. Bylo zajímavé, že já jsem, dneska už si to vůbec nedělal, ale ze začátku, když si před 15 lety, když jsem jako letěl, tak se mi stalo, a oni to občas dělali tehdy, protože když letadlo bylo prázdné, tak prostě vybrali nějaké lidi a pošoupli je, jako vy jste si zaplatili ten dobytý čár tam vzadu, jakoby, jo. Ale oni vás jako prostě vám dali milost, tak vás pošoupli do nějaké lepší třídy. Tak se mi to jednou stalo, že jsem, takhle, a to nebylo ani do té první, to bylo takové jenom jako, že teda se nemusíte, když tam sedíte, jako, ale prostě bylo to trošku lepší. A oni vás nechají, jakoby tam, oni vám to dají zadarmo. Ale v čem je rozdíl? Takže když přijdete příště na letiště, můžete s tím počítat, že vás posunou do té lepší třídy? No, nemůžete. Je jiná možnost, že si ji zaplatíte. Že jim skočíte na to, že jo, že prostě oni vás tam provádí do první třídu a vy řeknete, OK, tak já si připlatím těch 60 tisíc navíc a sedu si tady. A v tom je rozdíl, že jo. Buď je Bůh ten, takový ten děda, který občas mávne tou rukou a nechá to být, ale vlastně nikdy nevíme, jak to dopadne a kdy mu ta trpělivost dojde. A nebo je to tak, že někdo zaplatil. Nebyli jsme to my, kdo zaplatil, ale někdo zaplatil. A proto se na to můžeme spolehnout. Boží milost není o tom, jak se Bůh vyspal zrovna dneska. Ale o tom, že někdo zaplatil. A tak jako když si zaplatíte první třídu, tak na ní máte právo. A můžete na to spolehat. Proto se můžeme spolehat na to, že na tu milost, která není fér, ale která dává mnohem víc. Proč je pro nás těžké přijmout milost? Proč je pro nás těžké přijmout milost? Já mám takovou zvláštní práci, ve které nevidíte moc nějaké výsledky. Nevím, jestli jste si to není tak, že jdete v podí do práce, co uděláte, a najednou jako vidíte ten výsledek. Tak já občas dělám to, že se nechám někým najmout na něco. Tak bych si zlepšil svůj pocit mužství nebo něco takového. A prostě občas se někdy s někým domluvím a něco udělám, on mi zadává peníze. A je to jasné. Prostě jdete udělat nějakou věc, to je jedno, jakou v podstatě, ale dostanete za ní zaplacenou. Konkrétní věc, kterou jste udělali. A když to takhle děláte, tak je na tom jasné, jako od kdy do kdy to děláte, co je ten úkol, který máte udělat a tak. A když to skončí, tak je konec. Už prostě spolu nic dál nemusíme řešit, jakoby, jo? Jestli prostě je konec. Nebo když ten člověk za mnou přijde a nabídne mi něco, že chce znovu, já můžu říct ne, já jsem prostě svobodný. Ten problém je, a to je pro nás strašně lákavé, tenhle pohled, jo? Protože my chceme, aby jsme měli kontrolu nad svým životem. V tomto scénáři máme kontrolu nad svým životem. My se takhle díváme na svou víru, že když se chováme slušně, tak bychom měli mít od Pána Boha jako nárok na určité věci, na určitý přístup k nám. A když se snažíme, tak víme, že bychom, tak čekáme, že by nám měl dát jako dobré věci, a když se nesnažíme, tak víme, že tak chápeme, proč jako nám ty dobré věci nedá. Ale co by se stalo v životě? No, představte si situaci, že vám někdo zachrání život. Jdete přes cestu, nevšimnete si auta prostě a teďka vás někdo jako v poslední moment vás někdo strhne a zachrání vám život. A představte si, ten člověk prostě najednou spíte a ve dvě v noci vám zavolá, že mu praskla trubka v koupelně a že už neví koho, jestli byste mu nemohli pomoct. Co uděláte? Budete mu pomoct, že jo? Protože ty někdo, kdo vám zaplatil, kdo vám zachránil život. Že se na vás může obrátit, protože ten dluh, který vy mu dlužíte, je mnohem větší, než to, že v té v noci stanete a budete mu pomoct s tím, kdy mu teče voda.
A proto je pro nás problém přijímat milost bez podmínek. Když nás Bůh zachránil bez našeho přičinění, tak po nás může chtít úplně všechno. Pokud ale máme pocit, že jsme dost dobří, že jsme si prostě něco zasloužili před Pánem Bohem tím, jak ho posloucháme, tím, jak se chováme, tím, jak jsme schopni, máme pocit, že Pánu Bohu můžeme říkat ne, že máme jakousi kontrolu nad svým životem, že si můžeme dělat, co chceme. Ale milost nemáme pod kontrolou. Milost je naprosto mimo nás. Proto je nebezpečná, proto ji nechceme, protože v momentě, kdyby to byla pravda, že Bůh nás zachránil bez našeho přičinění, tak po nás může chtít všechno. Ale pokud je to tak, že my máme s Bohem jakousi dohodu, když my se budeme chovat slušně, tak on nám požehná, tak pak musíme plnit dohodu oba dva. A tohle je konec. A tohle je ten moment, kdy asi většina z nás by chtěla něco přidat. Má takovou tendenci něco přidat. Ale přece musíme poslouchat. A co všichni ty další příběhy byly? Že jo? To přece nemůže být jen tak zadarmo. A co když to lidé budou zneužívat? Tady tohle. Musíme nějak zařídit, aby byl pořádek. I v té církvi musí být pořádek. Když budeme lidem rozdávat milost, tak nám to zničí morálku. Přece. Máme strach, že když budeme lidem dávat druhou šanci, tak tím budeme měnit to, co Bible říká. Myslíme si, že když budeme říkat, Bible říká, nelžete. Říkáte, já jsem lhal. Dobře, tak my tě odpouštíme. A on přijde za týden a říká, já jsem znovu lhal, tak my mu zase odpustíme, že? A my mu znovu dáváme milost. Ale není to tak, že potom budou všichni lhát? Když nejsou žádné důsledky, nezačnou se lidé rozvádět v církvi? Nezačnou lidé krást, když nebudou důsledky? Co tím říkáme? Tady tímto postojem. Neříkáme tím, že jediný důvod, proč lidé v církvi nekradou, nelžou, nepodvádí a nerozvádějí se, je, že mají strach, že je někdo vyhodí. Neříkáme tím, že jediný způsob, jak se lidé mění, je, že se budou bát něčeho. Je to zajímavé, čím víc potkám lidí v životě, tím víc potkám lidí, kteří kdysi byli v církvi, a byli to lidé, kterým církev nedala druhou šanci. A oni už tam dneska nejsou. A já si myslím, že to je špatně. My se snažíme být strážcové morálky, máme pocit, že jediná cesta dopředu je být na sebe tvrdý a snažit se, a že tím se budeme zlepšovat. Ale nevěříme tomu, s čím přišel Ježíš. Že cesta dopředu je jiná. Že milost a odpuštění je lepší cesta dopředu. Že lidé budou žít lépe, když dostanou druhou šanci. I lidé, kteří možná teď nechtějí, i lidé, kteří vlastně vůbec neví, jestli chtějí. I tihle lidé, když dostanou druhou šanci, tak to bude lepší. A to je to, co my někdy říkáme. Říkáme milost, ale. Ale milost, ale není milost. Když za to dáme nějaké podmínky, tak to přestává být milost. Čili na závěr dvě otázky. Ta jedna je pro vás, jestli potřebujete v životě milost. Jestli jste si vědomí toho, že potřebujete milost, nebo ne. Ne, že jste potřebovali milost před 20 lety nebo 30 lety, kdy jste uvěřili, ale dneska. Nebo to má tak, že to není tak s náma takhle, že už jsme se jako zlepšili a vylepšili, že Bůh nám odpustil, ale dneska už jsme docela v pohodě. A milost už tolik nepotřebujeme. A druhá otázka je, jestli dáme milost. Jestli dáme milost nejenom lidem, kteří se snaží, kteří jdou dopředu, kteří mají tah, ale lidem, kteří se nesnaží, kteří nechtějí, kteří vlastně neví, že nechtějí ani, a že prostě jsou ztracení. Ať jsou to lidé mimo církev nebo v církvi. A všichni potřebujeme milost. Pokud by nám Bůh měl dát to, co si zasloužíme, tak jsme na tom špatně. Ať jste kdo jste, ať jste jací jste, co vám daří, jak se vám daří.
Pochybená Bůh měl dát to, co si zasloužíme, tak jsme na tom špatně. Ale milost není fér. Ona nám dává mnohem víc, než si zasloužíme. Pane Ježíši, děkujeme za to, že si můžeme připomenout to, proč jsi přišel, protože my si nedokážeme pomoct. A já vyznám, že si nedokážu pomoct o nic víc, než kdysi dávno, ani dneska, ani tehdy. A věřím tomu, že jsme na tom všichni stejně. Teď chci prosit o to, aby jsme mohli vidět to, co jsi pro nás udělal. Aby jsme si mohli být vědomí toho, jak jsme. A že tě skutečně potřebujeme. Že potřebujeme víc, než si asi uvědomujeme. A že bez tebe se nepohneme dopředu. Jak nám pomož dávat milost lidem, kteří jsou kolem nás, jedním druhým, i těm, kteří tu možná nejsou, kteří si z našeho pohledu vůbec nezaslouží. Amen.